Čaues, ahoj, vítám vás u dalšího videa, tentokrát ze série Funko Pop. Abychom si to připomněli, tak u mě na kanále už jste viděli třeba Alastora Moodyho, Cho Changovou, Siriusa Blacka, anebo úplně speciálního Hagrida. To jsou všechny popky, které jste tady u mě na kanále zatím měli možnost vidět. Všechny videa s popkama najdete v seznamu popky. Logicky. Dneska k těmhletěm všem přidáme další tři. Pojďme se na to podívat. Pro dnešek jsem si jako první popku vybral samotného pána zla, Lorda Voldemorta. Je to číslo 06, čili jeden z úplně prvních kousků. Nicméně u mě ve sbírce byl o něco pozdějc. Jako figurka vypadá naprosto fantasticky. Půjdeme se na něj podívat. Lord Voldemort naprosto mistrovsky ovládá černou magii a ta taky zapříčinila jeho dnešní vzhled. Vlastně čím víc si prohluboval zkušenosti s černou magií, tím víc jeho vzhled prostě chátral. Řekněme, že předtím to byl takový charismatický mladík, no a teď je to takováhle plešatá obludka s hadím nosem. Čili postupně prostě se z ní stávalo to, co je teď. Kromě černé magie taky dokonale ovládá nitrobranu, což znamená, že se mu nikdo nemůže dostat do hlavy, jakože do mysli. No a oproti tomu taky nitrospit, což je zase úplný opak a to, že on se dokáže dostat do hlavy komukoliv. Taky ovládá takzvanou nonverbální neverbální magii, čili může kouzlit beze slov, může kouzlit ale taky bez hůlky a co je velmi zajímavý, může i bez koštěte létat. To zatím doposud nikde nebylo vysvětlený, proč a jak to dokáže, ale dokáže. Druhou zajímavostí je, že Voldemortovi na konci příběhu bylo 71 let. Hlavní děj se totiž odehrává v letech 1991 až 1998. No a zajímavostí je, že Voldemort zemřel přesně 2. května. Takže 2. května 1998 se odehrává ta hlavní část bitvy o Bradavice. Voldemort, jak řekla sama J.K. Rowlingová, by se správně měl vyslovovat Voldemort. A to proto, že je to z francouzské fráze Voldemort, neboli utéci smrti. Voldemort, neboli ten, jehož jméno nesmíme vyslovit, tak, se ve skutečnosti jmenuje Tom Roy Volradl, nebo v anglickém originále Tom Mar Volradl. Přeložený je to proto, že vlastně, když v tajemné komnatě napíše na zeď Tom Mar Volradl, tak z toho udělá přesmičku anagram I am Lord Voldemort. No a do češtiny je to Tom Roy Volradl, aby z toho krásně mohlo vzniknout Já jsem Lord Voldemort. Taky se hodí říct, že jeho otec Thomas Radl byl mudla a jeho matka Meropa Gauntová byla přímý potomek Salazara z Miozela, čistokrevná čarodějka. Tyhle informace a mnoho dalších o Lordu Voldemortovi, protože tam je neskutečný soupis věcí a vlastně nejenom zajímavosti, ale celý jeho příběh, tak najdete na stránce postavy.cz. Tam já čerpám tyhle ty zajímavosti a je to naprosto, ale naprosto úžasný. No a nebo taky v těchto těch dvou knížkách, které rozhodně doporučuju. Ještě mám taky jednu, ta se jmenuje Filmová magie a to je naprosto super. Tady máme sérii, ze který je Lord Voldemort. A vy víte, že z téhle série už mám Hagrid, kecám. Hagrida vlastně existují dvě verze, to už jsem říkal v minulém videu. Jedna je s tím růžovým deštníčkem a druhá je s tím dortem, který ho mám. Takže z téhle série mám jenom Voldemorta a možná ještě jednu. Ale tu vám nebudu prozrazovat, protože byste se neměli na co těšit do dalšího videa. Druhá figurka, kterou jsem pro dnešek zvolil, je samotný Harry Potter. Harryho Pottera existují nejrůznější verze a vy se teď můžete podívat jaké. Harry Potter s číslem 01, čili úplně ten nejzákladnější Harry Potter, nejspíš z Kamene mudrců. Pak existuje taky Harry Potter s Pobertovým plánkem, Harry s mečem Godrika Nebelvíra, Harry s vejcem, Harry v obleku z Turnaje tří kouzelníků, Harry na koštěti, Harry s Hedvigou, Harry s neviditelným pláštěm, Harry v pyžamu, Harry ve svetru se zlomenou rukou. No naprosto neskutečně moc figurek a já z těch všech jsem si vybral právě tuhle. Harryho Pottera z Fénixova řádu s věžbou. My se na něj teď podíváme. Protože příběh Harryho Pottera známe všichni velmi dobře, tak jsem se rozhodl, že do těchto zajímavostí neuvedu
přímo postavu Harryho Pottera, ale celou filmovou a knižní sérii. Tady už máte figurku, vypadá naprosto famózně. Jediný co, tak že vlastně v brýlích nemá sklíčka. No ale když si vezmeme, že při natáčení Daniel Radcliffe skoro vůbec ty sklíčka taky neměl, jenom když byly fakt detailní záběry, tak se to dá vlastně i prominout. To byla první zajímavost. Tou druhou je samotný překlad. U nás v Česku se o něj postaral Pavel Medek a postaral se o něj naprosto famózně, protože většinu těch názvů si J.K. Rowlingová sama vymýšlela. Čili třeba Quidditch byl u nás přeložen jako fanfrpál, no a nebo, jestli tušíte, co byly Horcrux, to byly prosím pěkně vitály. S překladama se poprali i na Slovensku. Nevím úplně, jestli dobře, ale OK. Škola, kde se jako studuje, která se u nás jmenuje Bradavice, tak u nich se jmenuje Rockford. No a i koleje tam mají vlastní názvy. Například Nebelvír je Chrabromil, Havraspár je Bystrohlav, Mrzimor je, myslím, Biflomor, no a Zmiozel je Slizolín. Tím rozhodně nechci nijak urážet slovenský dubbing, slovenský překlad. Ale prostě pro mě je to dost zvláštní. Režisér Alfonso Cuarón nechal všechny představitele Harryho, Rona a Hermiony. Když se podíváme, možná je tady budeme mít. Nepochybně aspoň tady. Harryho, Rona a Hermiony. Všechny tyhle představitele nechal napsat eseje o svých postavách. No a ukázalo se, že obsazení je naprosto famózní, protože třeba Hermiona popsala celých, nebo herečka Emma Watson popsala celých 12 stránek. Harry Potter, Daniel Radcliffe popsal jednu stránku. No a Ron Weasley, čili Rupert Grint, ten se na celou esej úplně vykašlal. Podívejme se taky na to, kdo je v této sérii s číslem 32, s tím číslem 32, který má tenhle ten Harry. Tak taky tam máme Freda a George, Bellatrix Lestrangeovou, ovšem v černým, jakože smrtijetku. Luciuse Malfoye, Minervu McGonagallovou, Moodyho, kterýho už jsme u mě viděli, a Umbridgeovou, kterou bych byl moc rád, kdybyste jednou u mě taky viděli, ale zatím se mi nepoštěstilo jí sehnat. Umbridgeová bude určitě dokonalá figurka, ale tady v Česku je opravdu jako skoro nesehnatelná. Respektive vůbec. Jako pátou zajímavost jsem si zvolil jednu takovou knižní věc. A my si ji rovnou i ověříme. Už od samého začátku, když J.K. Rowlingová psala příběh Harryho Pottera, tak chtěla, aby na konci byla poslední věta: Harryho už 19 let jizva nebolí. Nakonec prý k ní ještě přidala větu: všechno bylo tak, jak má být. No a protože já tu knížku mám, čet jsem ji, ale nepamatuju si to, tak si to pojďme ověřit. Jizva ho už celých 19 let nezabolela. Všechno bylo, jak má být. Tak tady vidíte, že ty zajímavosti, které vám říkám, nejsou úplný keci. Poslední zajímavostí, než se vrhneme na poslední dnešní figurku, kterou už vám docela dlouho slibuju, tak je ta, že Harry Potter málem vůbec nevzniknul, protože J.K. Rowlingová v roce 1995 obcházela několik nakladatelství a nikde vůbec ten její rukopis ani nechtěli číst. Nakonec se to vydařilo až na 13. pokus. Třetí a taky poslední figurka tohohle videa je velmi, ale velmi exkluzivní. Já vám ji slibuju už od prvního videa Funko Pop figurek, no a teď se jí konečně dočkáte. Já mám totiž ve své sbírce zatím jednu exkluzivní figurku. Exkluzivní znamená, že to byla limitovaná edice třeba pro rok 2019 nebo pro určitý Comic Con a tak dále. No a taky to znamená to, že je to figurka, která je o něco dražší, o něco lepší, má podstavec a je skoro nesehnatelná. A já ji mám. A není to jen tak někdo. Je to přímo Bellatrix Lestrangeová. Ale jako askabanský vězeň. Vypadá naprosto, ale naprosto geniálně. A než ji rozbalím, tak se podívejte vůbec na to, že má tady krásnou samolepku Special Edition. Takovýhle samolepky značí exkluzivky, protože žádná z těch ostatních tuhletu samolepku nemá. Nemusí to být nutně tahle samolepka, každá z těch exkluzivek má nějakou trošičku jinou. Nicméně vůbec to, že tam ta samolepka je, to je prostě znak exkluzivity. Jdem se na tu figurku podívat.
Bellatrix Lestrangeovou jsem si jako fakt hodně oblíbil, a to kvůli jejímu českému dubbingu. Miroslava Pleštilová, která ji dubuje, tak podle mě je jedna vůbec z nejlepších českých dabérek, ale vůbec nejlíp zvolených pro sérii filmů o Harry Potterovi. Takže Bellatrix Lestrangeová má za mě jeden z nejlepších dubbingů z celé série. Kdykoliv slyším větu ty ubohý kříženče, tak to je prostě, to je slast. Proč Voldemort chtěl, abych pro něj přišel? Ty jsi vyslovil jeho jméno. Ty ubohý kříženče! Nic se neděje, je to prostě mladý zvědavec. Bellatrix Lestrangeová má dvě sestry, Andromedu Tonksovou a Narcisu Malfoyovou. Andromeda Tonksová je matka Nymfadory Tonksové. S tím se pojí další zajímavost, a to ta, že nejspíš to byla právě Bellatrix, kdo v 7. díle zabil Nymfadoru Tonksovou. A málem zabila i Ginny Weasleyovou, jenomže tam jí její matka ochránila a Bellatrix tudíž narazila. Mně se strašně líbí, jak je propracovaná, jak má tou krví podlitý ty oči, je to naprosto skvělý. Taky ta její cedulka z Azkabanu, vůbec ten oblek, všechno prostě, vlasy, no, naprosto skvělá, naprosto. Bellatrix se vlastně vyžívá v bolesti druhých a v utrpení a taky se podle mě dost vyžívá v tom, že zabíjí členy své rodiny. Protože jak víme, tak zabila i Siriusa Blacka, což byl její bratranec. Bellatrix se sice vdala za Rudolfuse Lestrange, ale její platonickou láskou, a to je další zajímavost, byl a vždycky bude Voldemort. Dokonce, já to teda nemůžu potvrdit, protože tu knížku tady nemám a tu knížku jsem četl jenom jednou a moc mě to nebavilo, takže jsem ji ani nedočet. Ale v knize Harry Potter a prokleté dítě, která je vlastně spíš napsaná jako scénář, tak se objevuje postava Delphi. A tahleta Delphi tvrdí, že je dcerou Lorda Voldemorta a právě Bellatrix Lestrangeové. Z tohohle exkluzivního videa Funko Pop figurek je to bohužel dneska už všechno, ale pokud se vám líbilo a pokud chcete další a chcete vidět další z mých figurek, tak neváhejte dát odběr, klikněte si i na zvoneček, tím vás to vždycky upozorní, že moje video vychází. No a já budu moc rád, když mi tam dáte i nějaký pěkný komentář, like a tak dále, vy to znáte. Mějte se moc pěkně, děkuji, že jste se dodívali až sem a příště zase u dalšího videa. Čau.